Vítejte u dnešního videa a dnešní video se bude věnovat jedné aplikaci na telefon, která vám pomůže vytvořit unikátní, pohyblivý Insta Stories. Takže pokud vás baví si s tím hrát, tak se určitě nepřestávejte dívat, protože si ukážeme, jak tato aplikace funguje a co všechno přináší a pár tipů. Zmínit, protože si toho určitě stejně všimnete, jsem nastydlá bohužel, takže mluvím v takovým zvláštním tónu, prostě sama sebe slyším jinak, takže doufám, že to vydržíte vlastně koukat na tohleto video i tak. Já vám teda teďka představím tu aplikaci, o které chci v dnešním videu mluvit a ukážeme si, jak tato aplikace funguje a jak vytvořit takovýhle Insta Stories právě v této aplikaci, který můžete vidět na mém Instagramu dost často. Pokud vás baví hrát si vlastně s Insta Stories a nebaví vás tam plácat jenom prostě obyčejné fotky, tak tohle video i aplikace je opravdu právě pro vás. Aplikace, o které chci v dnešním videu mluvit, se jmenuje Mojo. Tato aplikace vám pomůže vlastně vytvořit opravdu jako dechberoucí Insta Stories, aniž byste museli se nějak extra snažit. Co se týče peněz, tak tato aplikace funguje zdarma, ale zároveň si můžete předplatit i profesionální verzi. Pokud se vám nechce investovat peníze do různých těchto věcí, tak nezoufejte, protože je tam spousty možností a věcí zdarma. Takže pokud jako nechcete za to platit, tak budete pořád schopný vytvořit dost jako krásný Instagram stories. Opravdu záleží jenom na vaší představivosti a kreativitě. Já mám teďka tady před sebou telefon, aby se mi o tom trošičku líp povídalo. Jak můžete vidět, když tu aplikaci otevřete, takže hnedka jako na začátku máte vždycky, když uvedou nějakou novinku, potom tam máte minimalistický vlastně uspořádání, fotky, fotografie, fashion, takže pokud jste třeba e-shop nebo něco prodáváte, nebo jste fashion blogerka, tak vlastně můžete použít tenhle přednastavený efekt, potom je tam i cinema, shop, vyprávění vlastně nějakého příběhu, to je spíš takový jako reklamy, asi bych řekla spíš pro nějaké společnosti, jídlo pro food blogery, digital, to jako používám docela často tohleto, protože to vlastně vypadá jako v telefonu. A tyhle teda koukám, že jsou pro tu předplacenou verzi, ale jak vidíte, vždycky, když to tam nesvítí nahoře, že to je pro version, tak vlastně tyhle to všechno můžete vypoužít. Když potom kliknete tady na tu ikonku toho štětce, tak vlastně máte možnost přidat nějaký třeba text. A znova můžete vybírat ze spousty možností. Ten text je animovaný, takže se bude hýbat. Takže i když tam nahrajete prostě jenom fotku, tak můžete přidat vlastně nějaký takovýhle text, který vám opravdu jako úplně změní dynamiku vlastně toho stories. Vidíte, že je tady spousty možností i pro tu nepředplacenou verzi. A tohle je titulek, potom tady máte různé jako možnosti, když chcete napsat třeba nějaký odstavec textu. Potom můžete přidat na vaše Insta Stories vlastně tady takovou jako hezkou ikonku, swipe up. Můžete přidat i svoje logo dokonce. Je tady vlastně i pro nepředplácenou verzi, což je dost hustý. Různý slevy, různý čísla, odpočítávání. Jako tahle aplikace je fakt k nezaplacení.
Potom ve Specials tady je taky spousty možností, opravdu jako můžete si s touhle aplikací neuvěřitelně vyhrát. Když si třeba s tou chcete rozmyslet, tak můžete i změnit vlastně ten template, takže když by se vám třeba tohleto nelíbilo, tak to můžete vyměnit za něco jiného. Dále můžete přidat různé samolepky, které se zase pohybují a nemusíte potom hledat něco podobného v gifech na Instagramu, takže to můžete vlastně mít už přednastavený. No a dále můžete změnit vlastně barvu toho pozadí, můžete změnit jako třeba růžovou, tady žlutou. No a když kliknete přímo sem, tak si můžete i vzít kapátko. A pokud máte hex kód pro tu barvu, kterou vlastně zrovna chcete použít, tak to tam vlastně napíšete a ono vám to udělá přesně tu barvu na míru, kterou potřebujete. Takže pokud třeba jste firma a máte nějaký brand guidelines, který vlastně vám umožňují použít jenom určitý spektrum barev, tak přesně tohle je úplně ideální na to. Potom ještě můžete vlastně změnit formát, ale koukám, že třeba čtverec tady je jenom pro tu předplacenou verzi. No a co potom ještě je hodně důležitý, co já vždycky zapomenu a pak se tam musím vracet a předělat to, je nastavit vlastně tu dílku tohodle stories, protože ono se vám to z téhle aplikace automaticky uloží jenom jako 3-sekundový video, což jako na Insta Stories je opravdu málo a ta možnost těch 15 sekund je i tak krátká, takže pokud jako máte možnost to prodloužit aspoň na těch 15 sekund, tak to prosím vás udělejte, protože jako nikdo si nestihne nic přečíst za 3 sekundy. Já bych téhle aplikaci určitě dala 10 z 10, protože si myslím, že je jedna z těch nejlepších a hlavně vám umožní dělat opravdu jako unikátní stories. Pokud jako nechcete investovat, tak vám tuhle aplikaci můžu doporučit, protože tam máte nespočetně možností, vlastně i když za to nechcete platit. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli si tuhle aplikaci stáhnete nebo jestli ji znáte a popřípadě jakou aplikaci byste chtěli, abych zhodnotila příště. Já se chystám točit víc takovýchhle videí, ve kterých vám představím různé aplikace, které používám vlastně pro úpravu fotek a Insta Stories právě na Instagram. Nezapomeňte mě taky odebírat na Instagramu, budu za to moc ráda. No a to už je dneska ode mě úplně všechno. Mějte se krásně a ahoj.